Pojď, Libor! Na třetím místě dorazil do řeky pár Libor Uher a Tomáš Petreček. O více než 10 minut později pak tento pár se objevil pod sjezdovkou v řece Roman Baláš a Rostislav Filipec. Na něm bylo vidět, že už toho má plné zuby. V posledních kilometrech čekalo na závodníky stoupání s převýšením 500 metrů z řeky na Javorový vrch a pak už jen posledních pár stovek metrů do cíle Uhorské chaty na Malém Javorovém. Během závěrečného stoupání už ke změně na čele nedošlo. Své vedení si v poklidu pohlídala dvojice z Červené pečky, Jan Kotyk a Zbyněk Cipra. Do cíle dorazili po pokoření 7 beskydských vrcholů v čase 12 hodin a 21 minut. To bylo o více než hodinu rychleji, než původně organizátoři závodu předpokládali. Borci, zdravíme! Zdravíme borce, kteří probíhají jako první časovou bránu. Extrémní to 12 hodin, 21 minut a 19 vteřin. To je prostě neuvěřitelné. Výborné, pokomitelné. Borci, za sebe vydali maximum. Chlapi, po 12,5 hodinách jste tady, co se vám teď honí hlavou? No, dobrý, spokojenost. Najíst, napít. Měli jsme stáhnout. Ještě stáhnout, protože jsme docela byli už špatní. Začali stahovat fest, jo, tyčka. No. Jsem si myslel, že mají 4 hodiny a najednou byli za mám 5 minut. Pro normálního člověka je to asi nepředstavitelné, kdyby se tě někdo zeptal, jaký to je jít 87 km, 5,5 tisíc převýšení. Co bys mu řekl na to? Jakož už jsem to párkrát čel a v Adventure taky, a bylo převýšení vyšší, tak jako je to pěkný, jo, ale člověk musí natrénovat. Bez tréninku to jde špatně, hodně špatně. Je horší ta délka nebo spíš to převýšení? Co je pro člověka náročnější? Pro mě z kolínské roviny to převýšení. Protože to je katastrofa pro mě. Já mám za barákem kopec a ten je jenom 100 metrů výškově. A tohle je utrpení. Kluci, pojďte. Na druhém místě dorazili do cíle se ztrátou 11,5 minuty Petr Míl a Filip Šilar. Loňský vítěz Petr Míl tak svůj triumf neobhájil, i tak byl v cíli spokojen. Perfektní! A už se na to snímá část, přátelé. Takže podíváte se na absolutní průběžné možnosti. Neuvažovali jste, že byste ještě zaútočili na to první místo? Uvažovali, to se tak motalo, to bylo první 14, pak 10, pak dokonce 6, tak jsme říkali, ten závěrečný stopak narveme, no a vylezli jsme nahoru, zase bylo 10, jo, takže kluci museli makat ten konec úplně perfektně, no. Takže rekordci na třetí pozici už vyšli poslední stoupání a už přece... Po loňském čtvrtém místě doběhl na medailové třetí pozici ředitel závodu Libor Uher společně s parťákem Tomášem Petrečkem. Na třetím místě dobíhají do cíle tito borci. Tomáš Petreček a Libor Uher. Jak to vidíš jinak celkově jako organizátory, když to asi nemohl moc sledovat? Tak teďkom bych to řešil jako závodník a nakopal bych toho organizátora do řidi. Jsem to vymyslel za takový. Ne, dobré, super. Jako, no, občas jsem našel nějaké nedostatky ve značení na trase, tak jsem je hned jako avizoval, jsem to na občerstvačka, ať se tam to opravit, ať ti ostatní za náma, ať to neřeší, ať nebloudí. A jo, super, perfektní si myslím. Jména prvních tří už známe. Na čtvrtém místě skončili Marek Navrátil a Jan Zemaník. V úvodu vedoucí dvojice Roman Baláš a později zraněný Rostislav Filipec skončila nakonec šestá. Kategorii žen ovládla dvojčata Ivona a Denisa Krejčiříkovi. Jejich čas v cíli byl 18 hodin a 12 minut. V době, kdy nejlepší závodníci letošního ročníku Beskydské sedmičky v poklidu odpočívali a uléhali v spánku, bylo na trati ještě více než 1000 účastníků. Ti poslední, jejíž jména zůstanou navždy zapsaná ve výsledkových listinách, dorazili do cíle na Javorovém vrchu v neděli ve 3 hodiny ráno, tedy 30 hodin po startu.
Z více než 2700 startujících neviděli cílovou pásku jen 300 odvážlivců.